Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a dneska se podíváme na komentovaný replay s t 5 což je po remodelu do PBR, pravděpodobně jeden z nejlepších zásobníků na desíce. Na mém e-shopu touchgear.cz můžete až do štědrého dne využít speciální akci na návleky nebo popsockety TouchGear. Zaplatíte jedny a druhé dostanete od Ježíška zdarma. Návleky je skvěle využijete pro spocené prsty při hraní a popsocket je zase naopak pro větší kontrolu vašeho zařízení. Rovněž se dá použít jako stojánek na telefon. Touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Byly to doly a byla to bitva zahraná pár dní zpátky na jednom streamu, který jsem dával, respektive záznam z něj jsem dával taky na YouTube, protože to byla session, no takhle, ta session s tou 500 Heavenou, kde se povedla tady ta bitva, byla asi nejlepší session s tankem, jakou jsem kdy měl za sedm let hraní této hry. Uh, pravděpodobně nikdy se mi v jedné sérii nedařilo uh, víc. Pr možná jste ten záznam streamu mohli vidět, případně jste na Instagramu, ale měl jsem za 19 bitev na tom streamu uh, s té 500 Heavenou přes 5000 průměr, což je, si myslím jako vůbec není špatný, bych řekl. A tahle ta bitva byla druhá bitva toho streamu netka. Vím, že první se mi ne nějak nepovedla, tam jsem nějak prodal, měl jsem třeba dva litry. A vím, že jsem říkal, tak a teď to musíme napravit. No a na, jako druhou bitvu toho streamu jsem se Q upnul tadyhle právě do těla těch dělíků. A, takže kdyby někdo náhodou chtěl vidět tady tu bitvu naživo, chtěl vidět moji reakci, prostě celkově ten průběh naživo, tak vám teďka v rohu vyskočí karta s odkazem na ten stream a stačí se najít uh, tady tu bitvu. Je to, jak říkám, druhá bitva. Uh, nebude problém to najít. Tak, já jsem se rozhodl, uh, sem na růžek. Je to z jednoduchého důvodu, to je 5.7 Hevina, uh, má jenom 7 stupňů deprese, pokud se nepletu, a tím pádem hrát na midu není vždycky úplně příjemné. Já s tou 5.7 Hevinou radši jezdím sem na růžek, protože uh, potom, co ten tank dostal PBR model, tak má teď nyní velmi, velmi silnou korbu, jakože fakt hodně silnou, jakože hodně, hodně silnou. No a ta věž, ta věž dokáže trolit, taky dokáže pobamcovat a celkově armor tý 5 heaven je teďka velmi, velmi dobrý. plus má velmi zajímavý zásobník, jedná se samozřejmě o 3 ranku, 400 alfa, ale 2,5 sekundy interclip. docela dobrý gun handling, tím chci říct dobrá přesnost, uh, to dělo se moc nerozměřuje, no a hlavně ten interklip. Vy jste schopni prostě díky tomu interklipu během 5 sekund uh, dělat 12 damage. Plus vidíte, armor uh, bouncuje mě tady uh, TP s nějakým stokovým dělem, ale to nevadí, i tak to je bounce. No a já díky tomu, že nabím zásobníky jenom něco, přes, něco málo přes 20 sekund, tak už teď mám nabito, a uh, já vlastně pořád můžu střílet uh, ta situace, ve které se teď nacházíme není vůbec dobrá, protože za první mě tady blokuje to pětáčko a za druhý uh, se sem enemákům rozila 268 to znamená, že teďka tady fajtíme uh, čtyři tanky všimněte si, co, co jsem teďka dělal, Mířilo na mě to TPčko a já jsem vrtil věží jako o život uh, přesně, abych mu ztížil zamíření nějaký plošky, kterou by mohl spolehlivě probít Což se povedlo, bouncnu mě, tady jsem se bohužel nechal hloupě trfit o to TPčka, ale uh, vem to čert, furt mám ještě nějaký 12 HPček uh, na využití a všiml jsem si, že nám tady mid přejelo VKBčko. No, stojí jako <laughs> kolmo, kolmo, bokem, takže nepohrdnu úplně free damagem, on mě zase bouncnul, takže už tady mám nějaký 12 nabouncováno a Přesně, tady těch, tady těch několik uh, bounců, co jsem, jsem měl tady tu hru, jsou ale aktuální fakt každou bitvu. A uh, to znamená, že reálně, co se s Pitsimu Heviny stalo po PBR, je opravdu jako opanceřovaný beast, uh, který pokud držíte hápka, tak je schopný být jeden z nejlepších damage dealerů ve hře. Uh, vidíte, že bitva ještě není u klunce, už mám 6000 damage, bez uh, bez uh, Pár HPček. No a ještě tady zbývají tři tanky v tom městě. Obě ty TPčka a ta 268. Uh, všimněte si, že mi dochází náboje. A to bych ještě uh, opět... <coughs> pardon. Opět rád pozastavil, že 5.7 Hevina má hodně málo nábojů. A už se mi stalo, že jsem... Takhle, já jsem uh, tady tu bitvu ještě vozil dva klipy Hček. Teďka už vozím jeden klip heček a čtyři klipy Goldu, to znamená 12 hitů. Tady tadyhle v tomhle setupu jsem měl, myslím, šest heček, 15 hitů, 15 APček, něco takového. A, a reálně se mi stalo, že mi došly APčka, měl jsem asi poslední dva hity a asi pět heček. To znamená, že opravdu vám, jinak tady jsem byl greedy, tady jsem šel po damage. Uh, opravdu vám silně doporučuju, nedělejte při nastavování munice na PSM Heavenu žádný úplně blbosti. Uh, vidíte, že teďka jo, nevšiml jsem si, že máme málo nábojů, teda teďka už jo, uh, na to si taky musíte dát pozor, protože pokud byste nabili zásobník se dvěma a budete mít v klipu akorát dvě rány, což je uh, samozřejmě hrozně špatně. Uh, Naštěstí jsem si to všiml, přebyl jsem si na hýtej, doplnil jsem to TPčko. Uh, těch 7000 tam naskákalo Jako velmi, velmi snadno Nebo, a Snadno je asi špatný slovo spíše je rychle uh, Díky tomu, že fakt prostě během 5 sekund Máte 1200 damage Stačí to udělat párkrát za máte dobrou hru uh, Bylo to Mko, uh, byl to high caliber 1616 base exp uh, 19, 19, 19 Perfektní 100% efektivita střelby Takhle to má se zásobníkem vypadat No a... Uh, toliko teda k T57 Hevině. Uh, ještě tady můžu prohodit pár slov o vybavení, protože vybavení je, si myslím, docela důležitá část tady toho tanku. Uh, Vozem kalibrovky, samozřejmě, protože máte hýty, máte pak úplně nádherný, uh, nádhernou a uh, i ta AP pene je velmi pěkná. Vozím tady kompresor, protože máte AP, máte hýty, ta rychlost těch nábojů není úplně nejlepší s tím kompresorem, to není ale naopak vůbec špatný. Mám tady Vertstab, uh, protože prostě chci mít menší gun disperze. Obranný systém, s dokonalou montáž, doporučuju uh, doporučuji uh, HP over armor vždycky, all the time, uh, akcelerátor, prvotřídní doplňky. Uh, co se munice týče, to vidíte tady, uh, tenhle ten ammo setup mi teďka aktuálně funguje a od tohohle jsem, jo, měl jsem někdy problém, že prostě by se mi hodil druhý hečkový klip, ale nedá se nic dělat. když ono, ty hečkový klipy u těch zásobníků jsou docela jako zajímavý, protože máte 3x515 průměr, když máte sem tam nějaký štěstí, můžete dát 15-16 na klip. Což je jako oproti 12 stovkám na AP klip, nebo líťů v lepším případě na hitovém klipu jako velký rozdíl. Ale hol to je daň toho mít málo munice. A tady ještě závěrečný pohled na hezkou PBR T5 Dobrý, já jsem cítil také jako trošičku povinnost uh, vám tady tu bitvu ukázat, protože na tomhle kanále ještě není žádná bitva po, revork, uh, po tom, co byla reworklá som Hevina, takže uh, tadyhle máte nějaký replay, budu moc rád, když přijdete na stream, kde tenhle ten tank budu teďka stovkovat, uh, bohužel jsem trošku podropoval, ale pořád si myslím, že ty staty tam mají docela jako potenciál, takže budu moc rád, když dorazíte na stream a... Uh, společně se mnou si ten tank ostovkujete, nebo respektive budete koukat, jak ten tank budu stovkovat. Uh, pokud se vám videjko líbilo, budu moc rád za palec hore, budu taky moc rád za odběrat, vám neuniknou žádný další videa, čekněte popis, uh, jsou tam všechny moje socials, uh, a taky se tam podívejte určitě na e-shop Touchgearu, kde až do 4 dne probíhá 1 plus 1 akce na naše nejprodávanější produkty, takže na no to se taky určitě podívejte. Děkuji moc krát, že jste koukali a vidíme se někdy u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte moc pěkně a ahoj.